všude pojedete na tu tour. Ale budeme v Plzni. Svoboda slova. Pojedeme do Ústí. Chlapsky si to vyříkat. Tady máme nějaké... Co tě sere? Vikingové. Tady máme poetu. Chlapsky si to vyříkat. Svoboda slova. Co tě sere? Vikingové. Svoboda slova. Co tě sere? Chlapsky si to vyříkat. Co tě sere? Takže začínáme v Plzně. Ale jeden Plzeň, pak Ústí. Bylo tak super to. No, nádej se na to tohle. Mistr Kubelík menu. Objednáte exkluzivně přes Dáme jídlo. Oh. Ty vole, tak ty ses pozdral. To je jedno už, to tady už je jedno. Počkej, teď jsme. Co jsi říkal? Ty dneska budeš mít úplně jiné menu než všichni ostatní. Ty královno, ale tak to je špatně úplně. No třeba trupík, kdyby začal žonglovat, tak je v hajzlu. Kde je ten opozdělý kuchař? Ostravské speciální chili, tyhle. No, to nás teď kvůle. Já si třeba myslím, že mi spadla rekvizita nebo něco, tak ježíš, pardon. A pak zjistí vlastně, že to je kůži kůžička. On je v hajzlu, taky. Je, to se mi líbí, toč to. Točíš ho? Ale to je pěkné, to je radost, to je ocenění. Já bych nechtěl hrát za honorář, ale za chcanky. Je to taková ruka připravená na backend. Štěstí, ty máš super pořád. Tak si to řekni sám, vole, já nemůžu mluvit, ne? Ty jakou moc? Jdi do prdel. Tak Štěpáne, já tě tady moc vítám. Moc děkuju. My jsme se dlouho neviděli, ano. Naposled před chvíli, ale to nebudem do toho zabíhat. Hele, o tebe si nejvíc psali, ale jako zdaleka nejvíc, jako lidi, aha, abych tě sem pozval. A teď mě zajímá vlastně, jestli to chtěli, protože tě mají rádi. Nebo že tě chcou vidět trpět, co myslíš? Já myslím, že obojí, ne? Obojí. Bylo by to lepší, jako. Kdyby to bylo jen protože mě chtějí vidět, jak mě blbě, tak... Aha. Jako druhý byl po tobě Ježíš teda, ale... Já a Ježíš? Jenom mi dva. No. To je jasné úplně. Tak já začnu mojí klasickou otázkou teda. Jak jsi na tom s pálivým jídlem? No, než jsem sem přišel, tak jako i docela dobře. Jo. Nebo jako nejím pálivé moc, no. Ne. ne, protože, no uvidíš, dobře. Však uvidíš. Jo? No. Takže dneska to bude jako... hezký pohled. Dneska to bude velká paráda. Blběm to vidím. No tak to půjdeme rovnou do prvního chodu. Jako fakt? No jako jdem na to, tyhle. Jako poslední slova, nebo chceš tomu Ježíšovi zavolat? Nechci nic, ne, vole, ne? Já už to chci mít sobě a rychle venku. To si ťukáte, jo? To se říká v kriminálu, to je to, co řekne. Rychle v sobě a pak venku? No. Ty prasátko jima. Hele, tohle v podstatě nepálí, to je jenom takový pozdrav. Tohle v podstatě nepálí? Ne. Máme to stejné v hubě, jo? No. Chci to vyměnit, nebo? Vole. Tak se jsem na piču s pálivým jídlem na tom, teď jsem to říkal. Hele, já bych to možná řekl tak, jak to je. Mm-hmm. Ty dneska budeš mít úplně jiné menu než všichni ostatní. Dobré to je, dobré. Protože náš kuchař to prostě posral. My jsme v Ostravě a on nechal omáčky naše v Praze. Takže tohle je takové nějaké jasně, ostravské, tak to je nuda. Místní. No, přesně. Takže... Oho! Ostrava, vole, to jdeš rychle do mléka. Jsi bych chtěl říct, že jsi jako chuj docela, že? Jsem, no. Mami. No, ale já bych chtěl jenom zdůraznit, že to je Ostrava speciál tohle, opravdu. A to je od nejméně do... Od nejmenší, no. Fakt, jo? Tahle nejmenší byla teda mnohem silnější, než bývá obvykle. Že jo, ty vole? Uvidíme, jak to Ostrava speciál jako zvládnem. Já vůbec nevím, jak do čeho jdem teď. Ale já bych začal zlehka. Já taky. Se musím vysmrkat regulárně. Tak já myslím, že ten pořad končí dneska. Ostrava, tady je to ostřejší všechno. Ty vole, to je to pohoda, no. Ale kdybych, Štěpán Kozů, velké jméno, že jo, teďka. Jo. Ale Štěpáne, kdybych se přeřekl a řekl ti omylem třeba Filipe, bych se vlastně moc nepřeřekl. Jo, cule. No, já jsem měl být původně Filip, no. Nakonec to je pes. Koukáš. No, měl jsem být Filip. Pes je Filip. Pes je nakonec. Mm. Kokotina.
No, a proč se teda jmenuje Štěpán? Ne, jim, že to lepší, prosím. A není to podle Štěpána z básníků? Kdy ty to víš, vole, tak proč se vytáš? Tak to chodí víš. Je to podle Pavla Kříže, jak hrál toho básníka, toho subtilního. No, a já jsem právě na to chtěl navázat vtipem, víš? Pojď. Protože jsi ready, jo? Jo, jasně. Mě by vlastně zajímalo, vy jsi s ním hrál. No. Jak se hraje s Pavlem Křížem? Jde to nebo je s ním Kříž? Jsi vtipný. Že? No, jako... Ale 14 dní mu to trvalo, by mi se tady ten život. Vole, já nemůžu. No, jako... Bacha, počkej. Do očí pičovina, že? No, to je velká pičovina. To je jedno už, to tady už je jedno. Jiný. Počkej, teď jsme... Co jsi říkal? Vypadá, že končíš, ale... Ne, dobré to je. Co jsi říkal? S Pavlem Křížem se mi hrálo pěkně. No, jo, není s ním Kříž, jo? Není, je hrozně milý. Dobře. Děkuju. Já děkuju tobě. Takovýhle styl humoru bude následovat. Je. Jo. To je úplný horníček. Tak čus. Čus. Počkám se na tebe. Tam to už olízl. Ty pičo. Ježišmarja, vole. Jo, ale přemýšlím, co to koupil. Nějaká ta chili asijská. To tak jako pálí vždycky se všema, jo? Ne, ty máš fakt speciál. Ty vole. Hej. Hele, já myslím, že u tebe uděláme nějaký speciál. Protože tohle je fakt ostravské. Ty královno, tak co se stalo teď? Přijeli Asiati. Ty vole, taková Hirošima v puse úplně. Aaaa. Tej se rychle, ale. No to ne, to... Počkej, chápeš to? Čím rychleji se budu ptát a ty odpovídat, tím dřív půjdem do toho dalšího. Tak pojďme to mít už rychle za... Ty vole, to je strašné, vole. Jeden opozdilý kuchař. Jsme říkali, že se mu pozdíme. Polhrajka na tebe, ty zmetku. Pomstíme se mu, že půjde do Ikara, což je tady v Ostravě, co teda? Gay klub. Jo, tam ho pošlem. Tak, hele, mě by zajímalo. Ty... počkej, vole! To byl Ikarus, nebo ty, vole? vole! Tak já nevím, jestli to je jako vtiple, nebo to je strašné, vole. Mě by se chtělo zeptat, jak to... To jsem zvládáš, Davide, o typku, ale to vím, že to nesnášíš. Tak... Držu mu. Tak se ptát nebudu. Nebo bys po mně ještě skočil, ty vypadáš, že ty vole... Jsem v hajzlu, no po... OK. Hele, u tebe uděláme pro tebe speciální ostravskou síň slávy. To. Proč to nepřestává aspoň chvilku? to musíš vydržet. Já držím. A pak to jde jako dlouho takhle. Tak se ptej, jde... pojď. No, mě by vlastně zajímalo, ty hraješ v divadle, hraješ ve filmu, krom toho taky režíruješ, to moc lidí neví, píšeš scénáře, píšeš divadelní hry, zpíváš. A ještě dneska skončím na jipce. A dneska skončíš na jipce. Takže už jsem skončil. Kde na to sakra bereš čas? Nebo jak to stíháš? Tak... Tak určitě. Jak říkáš, no. Nevím dál. No. Co ti budu, no? Je to... Tak den má 24 hodin, že? No, tak... Panečku. Když brzo vstaneš a... 5 hodin spíš a zbytek děláš. No. Já chci domů. Vždyť jsi doma. No vole, chceš se nebo něco. Nadpis jednoho článku byl, který mě zaujal, je něco, na co nemá Štěpán Kozub talent. Napálivé jídlo. Napálivé jídlo. No. Neumím žonglovat se 4 míčkama. A se 3, jo? Jo. Nemáme tady 3 míčky. Se 3 umím, se 4. Počkej, a v čem je v tom čtvrtém jako problém? No, vždy chybí jedna ruka furt. Jako. A u 3 ne? No třeba trupík, kdyby začal žonglovat, no. Tak je v hajzlu. Víte, co je trupík v Praze? Já to vím, já jsem ale ze Vsetína, takže... Trupík no, vysvětlit, co je trupík. Trupík je člověk bez ruku a bez noh. Ten nezažongluje. Tak, ten to má, jako zažongluje, no. A ale vypadal, má to těžší. A víš, jak by vypadal skok do písku třeba? No, nevím. No, ztratí se ti úplně. Nebo takhle. Vy jste hráli 2 úplně nazí muži, že jo? Ano. S Vávou. Ano. A mě by zajímalo, zkoušeli jste to nazí nebo oblečení až ve finále na představení? Celé 2 měsíce jsme to zkoušeli oblečení.
A v generálkovém týdnu jsme se vyslekli, ale až tam mi došlo vlastně, co hrajem. Protože to furt zkoušíš a za ty dva měsíce vlastně zapomeneš, že to je o nahých chlapech. Mm-hmm. Jenom hraješ tu nahotu, ale jsi oblečený. No a potom se třeba staly takové věci, že když to hrajeme a nešla nám v divadle klimatizace a venku bylo vedro, tak my tam máme takové scény, kdy jsme hodně nablízko třeba u sebe a tak, že vlastně vavu cítíš víc, než bys potřeboval. No já jsem právě, ty jsi v jednom rozhovoru říkal, že tvoje kůžička cítila vavu zadeček. Vavu žlábeček, no. Žlábeček. No, zblížili jste hodně nablízko. Zblížili jsme se během toho představení, ale je dobré vlastně si uvědomíš třeba v 25, že jsi heterosexuální. Jo. Díky staršímu kolegovi. No. To, tak tam zněla asi výhodu. Že se směje ta režisérka furt jako. Hele, takhle. Buď má nádor na mozku, nebo jí přijde štipný, nevím. Nebo jsme se potkali možná v 15 a dělal si ze mě prdel už. Je to možný, ona je celkem sadist. Poslouchá řezníka, ty vole, jako. No jo. Pěkně. Jak dělá, že tam není. Ta by ti ještě ukázala věci. Tak, my jsme dostali, že máme nenápadně říct, že jsme tady v Mirror Pubu. Mirror Pub. Mirror Pub. Mirror Pub. Nejlepší hospoda v Ostravě. Mirror Pub. Ne, je to tady fakt super, se podívejte. Mirror Pub. To vypadá jak můj sklep, kde týrám. Mirror Pub. Asijské děti. Mirror Pub, Ostrava. Mirror Pub. Mirror Pub. Mirror Pub. No, ty se zatím tady vyklopil. Tak určitě, Mirror Pub. Stačí? Takhle? Tak. Není to moc? Nebylo to málo? Ne, ne. Já bych přidal Mirror Pub. Mirror Ještě jsem zkoušel moji kameru. Mirror Pub. Mirror Pub. Tak, no. Teď bych šel do toho Mirror Pubu tady teda. Ty tohle, už tady vím, tohle už vím, že bude nepálivé. Jo, ty už to víš. Jo, já to vlastně vyklopil. No, protože on, to je podle barvy, nejsem debil. Ne? Aha. Takže si chytřejší než já. Zase v té Praze jsem jinde. Takže toto, takže toto bude pálivé, 100%. 100%. Aha, víš, tady to je fakt rozmožené. Zajímavé. Já si připadám, kdybych to točil poprvé. Já fakt nevím tady, čím projdu, protože tohle je fakt úplně jiné, než jíme obvykle. Fakt? No, kde už a pálí tě to jinak? Pálí to trošku víc. Trošku. Fakt? No. Ale jako letmo. Nepálí. Co? Ale, čím víc to pálí, tím díl to trvá. Hovno. No. Čili ty opravdu pálivé ti dají jako takové tě uklidní, řekneš si, aha, jedu na dovolenou do Javorníku. No, prdele, už to si vím. To najede. Mirror Pub. Mirror Pub Ostrava. Když chcete, aby vás pálila prdel. Běžte do Mirror Pubu. Ty královno. Oho. Mirror Pub. No, já bych jenom rád řekl, že pro diváky, který, že se tady tak štengruje, my už jsme se viděli, jo. Jo. My se známe, já tě znám teda velmi, velmi dobře, já 3,5 měsíce s tebou strávil v mém pokojíčku. Ano. A to bych nerozváděl úplně. Jsme se viděli pak v Praze na takovém, a to už jsme vlastně říkali, že v té druhé části, která bude předtím, ale to je jedno, takový časový paradox. Nicméně, mě by zajímalo. A my jsme tady v Ostravě. Jo. Nevíš, kde jsme? V Mirror Pubu. Mirror Pub. My jsme v tom Mirror Pubu, tak... Proč nesmrkáš? Nemám co. Nemachruji, a tak aspoň trošku si... Tak já si tak jako... A ten jsem zadedval. Ty vole, takový amatérský smrk, vole. Ochotnické divadlo. Počkej, tak naučím se. Ochotnické smrka. Divadlo 92. rok Přelouč, vole, to bylo. Tak já jsem z 90. teda minulého století, předminulého. Ale jak se smrká? Normálně to pustíš ven, ty krchle. No ne, ale já nemám krchle, tak jako režíně. Jsi taky režisér, tak zrežíruj mi smrkání. Strčí ten papír k nosu? No. Nemačkej si ty dírky? No, pardon. Ano. A zatlač. Nezadržuj dech. Šlo to ven, ale nebylo nic slyšet. No to jedno, ale víme, že něco šlo ven, to stačí, no. Polož to. Jo, dobře, děkuji. Nejen teď už. To budu dělat furt. Šlo to Mirror Pubu ven a už není jenom černé srdce, už je černé něco jiného. A venku. Moc dobrá režie, mimochodem, děkuji. Kdykoliv přijď. Měl jsem týden jsem to v sobě držel. Ale mě by vlastně zajímalo, jako jsou tady v Ostravě nějaké jako čtvrti, kam bys jako neměl chodit, protože já jsem to teda ještě neříkal, ale já to pak řeknu. Já jsem tady včera se šel projít a fakt jsem si místy připadal jak ve Valdicích, prostě jako tady potetovaní frajeři, jako, ty vole. Asi jsou, víš co, jsou asi, ale já žiju v Ostravě 8 let a já vlastně mám takové místa v Ostravě, které mám rád, kam chodím pravidelně. A když nejdu do práce, což je do divadla Mír, které je ve Vítkovicích, tak mám dvě, tři kavárničky v centru, kam rád chodím. Mám tady pár známých, ke kterým chodím. Takže já vlastně zase jako úplně tu Ostravu nemám tak jako
úplně prochozenou. Já vlastně se pohybuju převážně v centru nebo ve Vítkovicích. Vítkovice jsou takové industriální. Byl jsi tam někdy se podívat? Byl. Vítkovice se mě třeba líbí. Mně taky. Vítkovice jsou moc pěkné. Ale vlastně ta Ostrava má i spoustu zeleně a to málo kdo třeba ví. Jo. To málo kdo ví, to je Černá Louka, to je takový vlastně tady park. Máte ten, a to je ten centrální park? My jsme podstatě, tam něco točili ano, a to ano, bylo ano, je to centrální. Amazonie. To Takže jako neřekl bych, že jsou tady vyloženě místa, kde jako kam nemáš chodit. Tak asi třeba bych nešel ve 3 ráno na Stodolní. Není to jako... V pátek bych určitě nešel ve 3 ráno na Stodolní. Je to jako hrůza, jo, tam když... Jak chceš, no. Můžeme klidně tudy. No pojď. No právě teď já bych se rád dostal k tomu tématu, o kterém jsme se tehdy bavili. No. Já bych ho teď rád probral veřejně, no. Jestli jsi na to ready, jo. No zkus. A to je nějaký humor, korektní, nekorektní. Mm-hmm. Mě by zajímalo, já začnu takhle. Tvůj tatínek, dědeček, strýc i bratranec, pokud se nepletu, ano. Pracovali jako horníci. Ano. Tak začnu tak od lesa. Máš ty k téhle profesi typicky ostravské jako... Nějaký vztah nebo k těm lidem? Jako svým způsobem jo, ale je takový nedobrovolný vztah, protože jak už jsi sám říkal, tak moje rodina, ta mužská část té rodiny byly převážně všichni havíři, někteří jsou ještě doteď vlastně. Takže já se jako v tom prostředí víceméně tak jako okrajově pohybuju a ti lidi nebo ti, co dělají v těch dolech, jsou takový jako, to takový fakt, jak to říct, jsou takový... Netvrdí, ale no, jako jsou vlastně tvrdí, ale na sebe, jako hlavně, víš, já jsem si teď bouchl do mikrofonu, pardon. Mirror pap. Takový jako na sebe jsou tvrdí, víš, a jsou takový přímý, upřímní, takový na nic si moc jako nehrajou, nikam se moc jako neschovávají se za něco, což mě jako svým způsobem imponuje. Dělá mi to dobře. A taky to je obrovský zdroj inspirace pro herectví, jako. No to je pravda, já jsem se na to chtěl zeptat takhle, protože můj děda, který je z Kladna a už tam je jako dost ostrý, tak byl tady nějak na praxi, já nevím, v 18. století, jak se to jezdilo, ale dělal tady chvilku horníka. Ano. A právě říkal, že třeba tam byli v šachtě a tam je takový ten stroj, jako jak to hrabe prostě, ano. drtí to. Ano. A oni ho poslali, že jim má něco přinést, takže on lezl v té šachtě 5 cm od toho stroje, který byl vypnutý. A když lezl zpátky, tak oni jako tak mu to zapnuli. Aha. Protože byl nováček, že jo, tak ho trošku potýráme. Aha. A teď on mi říkal, jak lezl takhle 5 cm od toho po boku, že kdyby trošku zapadl, tak je mrtvý. No. Tak ho to prostě chytne. A to, že se tam regulérně pochcal, přitom šlo mu o život a oni se pak mohli jako potrhat smíchy. No, to je takový humor. On jim to pak vrátil, že jim pak dal cigára a do toho dal práskací kuličky. Aha. Pak jim utek, takže ho hned nezmlátili a byli jejich. Proč to říkám? Protože oni mají takový jako se s ním neseru, že jo, horníci prostě zničím. A mě by zajímalo, jak ty si myslíš, že třeba můžou přežít v současné jako době, kdy tady ten styl humoru jako vůbec není možný vlastně. Já rozumím, jako, no. No, jako horníci, jak můžou přežít, jo, tady v tomhle. No obecně. Já jako. Myslím, že oni mají vlastní svět vytvořený tam jako pod tou zemí. Víš, že to je prostě jako tam... Čili nevyleza. Ne, že oni tam mají fakt jako svůj svět, to ti chlapi mají, jako, že tady tíhle chlapi se v životě nebudou přizpůsobovat nějakým, jako že tohle nesmí říkat, tohle, oni jsou prostě tak jako nastavení, že si řeknou, co chtějí, jako, a pokud to bude nějaký problém, no tak si ho vyžadou sami, jako, ale myslím si, já to nechci hodnotit, protože já jako nevím, ale z toho, co znám z vyprávění od mého tatínka, nebo od mého bratrance, tak vím, že prostě tam ti chlapi fungují, takže mají vlastní svět v tom podzemí. Mm-hmm. No a my jsme se tehdy bavili o nějakém nekorektním humoru. No. Tak jak ty vnímáš korektní, nekorektní humor? U mě úplně vadí, že se to takhle jako rozlišuje. Podle mě je buď humor dobrý nebo blbý. Jo? A vlastně rozdělovat, jestli je korektní, nekorektní, intelektuální, prostě buď je dobrý nebo není dobrý. A vlastně ve chvíli se ti začne dít to, že ti někdo začne v tom humoru nastavovat mantinely a říkat ti tohle jako ještě říct můžeš, ale tady už opatrně to bys mohl mít problém, no tak potom role komiku může úplně jako skončit. Protože si vím, jak to bylo kdysi, tak byl Šašek a ten jediný Šašek si mohl dělat legraci i z krále. To mohl Šašek a nikdo ho jako nepopravoval, nikdo mu neříkal, to nesmíš. Ne, tam byl, všichni přistoupili na to, že to je Šašek a on může, že to nemyslí vážně, že se dělá legraci. Takže ve chvíli, kdy mě někdo začne říkat, tohle už nedělej, tohle už neříkej, tak já tuplem to chci dělat, protože prostě se jako nechci přizpůsobovat ani v tom komedianství tomu, že bych jako neměl. Stává se mi to často, že jdu třeba někam do rozhlasu, tak mi říkají, no a o čem budete, jako, jak budete mluvit? Mi říkají, no, tak jak se mě budete ptát, ne? No ale jako budete tam říkat nějaké, já nevím, tak mi přece ještě jako fakt, jo, no, už dopředu, no, jako, jestli nebudeš nekorektní. No, říkám, neříkejte, už mi nezavili ty dveře dřív, než otevřu, jako to prostě, takže já jako vlastně, a když už bych teda udělal nějaký přešlap, tak si ho vyžeru sám.
A prostě to moje zodpovědnost. Ale jako nemám to rád, když mi někdo říká, tohle v humoru nedělej. No, tak to pojďme otočit. Nemáš nějaký hezký nekorektní vtip, farš a koment? Mám, ty vole. Pojď. Rasistický, židovský, nacistický, jo, tak jeden mám. Já bych rád, aby nás zabanovali. Mám, mám takový jeden fakt jako takový, podle mě na Ostravu typický. Snad nikoho neurazím. Jsou takový čtyři kamarádi, kteří jdou do bordelu a vede je šéf, který tam chodí furt. A říká, kuci, pojďte za mnou a všechno nechte na mě, protože já už to tady znám, jo. Vejdou dovnitř a tam je ta bordel mama, taková starší paní, říká, ahoj Evičko, my jdeme za jedničkou na osmičku, ona už je na nás připravená, jako vždycky. Jdou tam, vylezou to patro a říká, chlapi, já jdu prvního, protože ona už Jančaví. Vleze tam, je tam pět minut, vyleze chlapi, tak já jsem tam vešel. Říkám, tak Janičko, tak si lehni, roztáhla nohy, já jsem ji naložil, já jsem ji roztrhal, úplně celou jsem ji roztrhal. Jde tam ten druhý, říká, no já jsem viděl ten spodek, do toho už jsem nešel, tak říkám, tak zadní vrátka, ale pořádně teda, úplně na tvrdo, vole, je úplně na tři kusy. Jde tam ten další, říká, já jsem viděl tu prdel, do toho nejdu, tam to dole, to už vůbec tak dopustí, ale vybil jsem mi celé tady to horní patro, úplně všechny ty zuby. Jde tam ten poslední, říká, já jsem viděl tu hubu plnou krve, to vůbec, vole, to zal, tak jsem mi aspoň zlomil ruku, kurvě. No tak, tak to prostě nemůže říct třeba v rozhlase. České rozhlase. Až mám takovou pěknou básničku. No, pojď. Od mého kamaráda, to je rychlo báseň taková, to je skoro absolutní rým, skoro. Od mého kamaráda Jirky Krhuta, protože mi pak zase řekl, že říkám jeho věci a neříkám, že to jako vymyslel. A je to, až jednou se ti vyčasí, poznáš, jaká píčasí. To je pěkné, ne? Jo, hezké. Taková báseň, no. Nebo na prachovských skalách najde si tě Allah. To mám rád. Dostaneš ochránku teďka, ale si řekl Allah, to nemůžeš. Ale ty si... Nemůže? Co? Pan v klobouku dělá, že tady není. Tady máme texaského. No ne, ale no ne, tak Allah můžeš, ale na vlastní nebezpečí, že jo, tě zavraždí, a tě podřežou prostě. Tak to vypípejte. Jako tam třeba... No to ne, to, tak si stůj za svým názorem. Tak já si stojím. Řekni, Allah je kokot. Přemýšlím, jestli ty první dva nebyla Ostrava, Mariánské hory, tam to vypadá ostry. To byl Přívoz, to byl Přívoz tady. Přívoz, jo, Přívoz je ostré. To byl do Lindřich, tady ta druhá, no to byl Přívoz. A to jsou, co jsou tak ty nejostřejší části, teda Důl Lindřich? Ne, Důl Lindřich je nějaká zastávka tramvajová. Jo, jenom jo. Nejostřejší nevím. Nevím, tady smrdí něco to... Fuj, vole. To je ta omáčka. Tak kdyby zdechla kočka. Kdo se zůl? Pan Kloboučník. To je dva na to, ty vole. Tomáši, ty se zůl. Nic, pojďme na tu. No nic, tak jdem na druhou, ty. Tadle bude. Že jo, to už poznáš prostě, že tam něco špatně. Tam je možná i ta kočka. Tak to je na hovno úplně, ale. Ty vole. Když to maso je drahé, vole. Ale to maso, a maso je moc dobré. Brát, kde se dá? Fubo. Ty vole, tak ty ses pozral, ne? No jako posral, ale ty jsi mi to režijně nařídil. Ty vole, jděte do prdele, mi se úplně zamotala hlava. To je v pořádku. Ostravské chili. O! Mami. Ty krávo. To mám za toho Allaha. Jako to jede hezky. Ale že jo, že taky cítíš, tak nejsem debil, ne? Jo, to jede fakt hezky. Nějaké ostravské speciální chili, tyhle. No, to na teď kvůle. Víc se smět. Nemůžu nic teď. Jeden kuchař. No, že jsi karuho. Bozentiny mage. Mami. To je kokotina, fakt. Je a pálí to víc než obvykle tohle. Že jo, cítíš to taky? To si ho pak zabijí, vole, jak přijde. Ne. No teď tu není, utek, vole. Přines mi mlíko, ty blázne. To je všechno špatně. Člověče... Pojď sem, ty srabe! To vylížeš tu desku dneska. Ty královno, ale tak to je špatně úplně. Aha. Ale to já přemýšlím, co ten Zach dělá za ováčky, ty vole. Jako takhle to... Děcka, to je něco špatného. No je, tyho. Ale to je první díl, kdy je úplně vajzlu taky. Pojď sem. Kde seš, vole? O co ti jde, vole? Kde jsi byl? Počkej, jako jede to, vole, takže zůstaň za kameru. Ty vole, jak děláš, že se nic neděje, ne?
Já chci zabít, vole, nebo co? Ty vole. Ale ostravský speciál, ty to moje, no, vyloženě speciál. Dobrý. Je to otravené, ne? Já nevím, ty vole, umřem spolu. Mě bolí hlava, vole, tebe ne? Trošku jo. Hele, a jdu do mléka, což běžně nechodím, vole. Takže fakt můžeš tady šupy mu poděkovat, vole, vyfasoval. Jsem nej šupy? Ten na šupu, no, tady to, ten na šupu. Stane šupu. Ty královno, tak to je všechno špatně. Tak, teď je moje klasická rubrika, která se jmenuje Co tě sere. Jo, tohle. Tady je... Ale strašně, a šupy mě sere. Že jo, ty o té mě. Jak je v klidu, ne, jak má ještě ty pantofle, jakože na dovolené. Ty královno. No, tak co mě sere? Co tě sere, tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Uh-huh. To je taková vlastně psychologická poradna, kdy tady se s toho můžeš vymluvit. Uh-huh. Předpokládá se, že tě to pálí, takže budeš mluvit tak, jak ti zobák narost, čili krátce. Co mě sere? Hodně věcí. Tak pojďme to probrat. Ale já jsem se hodně věcí, které mě serou, jako naučil tak nějak jako přijmout, že to tak je. Mm-hmm. Mě strašně serou lidi, kteří se hrozně berou vážně. Serou mě, když jako vytváříš nějakou věc, třeba ve společnosti nějakých lidí a podílí se na tom skupina nějakého týmu, a někdo před sebou tlačí svoje ego a zapomíná na tu věc jako takovou. Vlastně o co nám jde. Mm-hmm. To mi taky vadí. Vadí mě, když je někdo pokrytec. Jako když to je tolik věcí, které, myslím, takové obecné věci, uh-huh, které vadí všem. Dobře, tak pojďme to probrat. Já to vždycky říkám. Co ti sere? Na tobě, na okolí, na světě, na politice. Aha, tak na mě vím přesně. Co? Já se snažím být docela jako sebekritický. Mm-hmm. Což mi taky trvalo dlouho, než jako jsem se to naučil, ale je to osvobozující v něčem. No, na mě, já nemůžu vůbec nic, a neudržu udržet myšlenku, vole. Já taky ne, vole, já naštěstí nemusím myslet. To je horší než piko. No, já jsem piko nikdy neměl. Já taky ne. No, Albert říkal. Nikdy jsem neměl. Ale Albert říkal, tak kluci ti to vyprávěli, že? No, na mě mi vadí to, že některé věci zbytečně prožívám. Jako, že pak s odstupem času zjistíš, že třeba jsi to moc hrotil něco a úplně zbytečně. Někdy si beru moc něco osobně, což je vtipné, protože jsem před chvilkou říkal, že mi vadí, když si lidi berou věci moc osobně. Víš, tak to svej na ty papričky. Ne, ale že to dělám i já, víš, vlastně. Na politice to, tomu bych asi moc nechtěl mluvit. Já myslím, že mi to nepřísluší jako komikovi vůbec to komentovat. A mohl bys to říct komicky, jo? Komicky? Sere mě politika, ale to není vtipné. To nebylo moc komické, to je pravda. Nevím, co ještě, na rodině nic? No na rodině to. Tam možná se ještě ne. Vole, já jsem úplně jinde. Mirror pub, vole. Mirror pub. Usaď to, mirror pub. A šupy. Nebo šupy, ano. Myslím, že tento díl skončil. No takhle, pokud tě už nic nesere, tak to mám špatnou zprávu, to v tom případě... Půjdeme do dalšího chodu, vole. Tak pojď. Ok, já bych jenom teda pro diváky, ti, co vidíte ty číslíčka, co tam teďka jsou v grafice, tak ty vůbec neplatí tohle, jako má úplně jiné grády, ty vole, než... A proč jste to udělali, jako? Protože šupitár zapomněl... O co vám jde? Mě úplně palí břicho. No mě stejně, ale on zapomněl prostě ty naše omáčky doma. Ty půjdeš. Ten půjde. Tak pojďme, jdeme na to, tady tuhle dáme, jo? Tohle vypadá neškodně. Chtěl, mi se normálně samotnému do toho nechce. Šupy mi tam nechali vlas, děkuju. To on vlasy nemá, tak... Však to je divné, kde to vyráběl, že? To je v klidu, ne? Tohle vypadá fakt dobře, no. Děkuju. Není to dobrý. Myslíš, že ne? Není to dobrý, je? Ne, já jsem měl napatřit ještě ten zbytek z toho minulého, tak se mi to pěkně to kuře to poslalo zpátky. Se omlouvám všem, jestli tento díl není zábavný, ale je to strašné. Já myslím, že je právě přesně naopak. Se pokakám za chvilku, podle mě. No, jo. To přestane být sranda. Až vám tady proseru tu židli. V mirror pubu. A tak to bude Štěpánova židle, ty vole. To pak podepíšeš. Jestli každý pro lidi si budou sedat za 5 kilo. Musíš se vždycky podepsat. Musíš na tom vydělat, na všem i na hovnech. Mám si, kolik politiků vydělal na hovnech. Kolik? Hodně. A hodně vydělali, hodně. No mluví hovna a vydělali. No, a myslí hovna. Myslí hovna. Já, pokud myslí. Jo, že to budeš nějak rozvádět. To přesně. Nebudu. Hele, no mě by zajímalo, když řeknu Buran teatr, vybaví se ti něco? Brno.
A něco se tam stalo třeba v Buran teatru? Nebo? Jo, jak on tak úplně jako fikaně mě navádí, ne? No to já tak dám teatru s volkama. V Buran... Chodím něco do pití. Pozor, dneska... Jako Ferry, jako Ferry. Na Ferryho takzvané. Na Ferovku. Na Ferovku. Jo, my jsme tam hráli Tři tygry pro lidi a nikdo se nesmál 3 hodiny. Tak jsme jeli zpátky a v autě jsme se rozhodli, že to přestaneme dělat, ty tygry. Že to asi, a to jsme začínali s tygrama, víš, ale pak jsme si řekli, že to bylo Brno. Já nemůžu ani mluvit. Já vím, jako ty jsi to celkem zkrátil. Já to zkrácuju, co nejvíc to jde. Tam jako jeli. Tak si to řekni sám, vole, já nemůžu mluvit, ne? Já taky ne. No, my jsme tam jeli autem, prostě normálně autem jsme tam jeli. Autem, 4 kola. 4 kola, auto, motor, výfuk tam byl. Chtěli jsme do Buran teatru, řekli jsme, tady je humor a nic. Brňáci ani nezatleskali, my jsme jeli domů. Tak a s tama se stalo pak, jako to je Brno. Tam to někde začalo, podle mě. Ale je to taky tím, že mají to dildo na náměstí, což nechápu. A někdo říká, že to jsou hodiny a říkám, kde je ciferník, vole. To jsou hodiny a jak budem zjistit, kolik je tam hodin. Já mám třeba hodinky a tam máš moje ručičky, čísla a tam není, tam je dildo. A vypadne z něho vždycky jednou za čas. Co? Kulička. Z dilda? Z dilda, no. A to je jako čas? No. Jakože vypadnou 2 kuličky, ty jsem se poprskal. Vypadnou 2 kuličky, jsou 2 odpoledne. Vypadne kulička, nebo já to nechápu. Já myslím, že to možná symbolizuje vaječníky ženské, víš? Ty. Já nevím ani, kdo to udělal, ty vole, nevíš? To dildo? No. Nevím. Jaký brněnský návrh? V Brně musím zeptat, jestli tam budem točit. Ale... Děcka, to je špatně. Já držím kakání, víš, ty celou dobu. Jo, jo. Se tím zvládáš, jo? No, jsem sevřel půlky, je to otázka, jak dlouho to vydržím. No jo, Ostrava Edition, ty vole, to jako... No. Já jsem taky to... Takhle silná jsem to ještě nezažil. Ale... Čili to bylo Brno. Ano. No a to mě vlastně zajímalo, když ten trapno humor už se naučil jako snášet to trapno, no. Tak je něco, když fakt jako, ale kdy ti bylo fakt jako trapně, jakože ultra trapně. Bylo, když jsem hrál představení jednoho Shakespearea v Komorním divadle a rupli mi kalhoty ve švu mezi nohama, no. A já nenosím trenky. Ty chodíš na ostro. No, i hraju na ostro, takže já jsem měl toto a to bylo Komorní divadlo, takže divák byl ode mě metr a byla to závěrečná epická scéna, kdy já jako kníže odhaluju se, že jsem jako byl převlečený celou dobu za někoho jiného. Mám si pokleknout a požádat o ruku a tam je tma, konec představení. No já jsem si pokleknul a vypadl mi měšec. Plný zlaťáků. No a v té první řady to hned ta paní chytila, že? Takže se začali všichni smát, vole, a celé drama šlo do prdele. Tak ses ale odhalil hezky. A za to mám toho Radoka. Za tohle představení. Jo, za tohle. No tak. No a to neviděli tuhle, to neviděli tuhle reprizu. Jo, tohle neviděli. To by bylo i Natálii. Pak, že to bylo za měšec. Ne, ten byl na premiéře, nebyl měšec a třeba na 30. repríze byl měšec a to by bylo klidně i na Natálii. No to jo. Že to udělal benga, ha, a už chtěli ovace hned a všechno. Ty jsi říkal, paní to chytla, to bylo asi obrazně. Myš. No tak čumím jinak si hlavně. No, že to chytla, jako jestli nenastavila ruku, tak jako asi aby zlaťáky nevypadly. Asi tam byl někdo, kdo mi chtěl pomoct, že to asi, když to je tak rychlosti, tak si neuvědomí, že ti vypadl pytel. Jako, někdo si třeba myslí, že mi spadla rekvizita nebo něco, tak ježíš, pardon, a pak zjistí vlastně, že to je kůžička. No, tak... A já to mám ještě takové, že to vypadá, jak mají ti krocení ten podpůr. No to je jedno, pojďme. No, počkej, to nepojďme. Paní Zizelka podle mě se počurala. Tak. No. To jsme taky zažili v divadle. Jedna paní, hráli 3 tygry a jedna paní se tak smála v první řadě, že až rušila. No, protože jsme furt mluvili a ona tak se, že to přebíjela, ne? A já už jsem říkal, už to necháme. A hráli jsme dál a ona furt, a ona najednou se zvedla a udělala, pardon, já jsem se pochcela a šla ven. No, prochcela nám sedačky nové. Ale to je pěkné, to je radost, to je ocenění. Já bych nechtěl hrát za honorář, ale za chcanky. To je, kdyby, víš, jako, že se ti někdo tak směje, až se poblije, počurá, pokaka. To je možná výzva. Ujelo vám aspoň trošku. Malinko jo, takhle. Je to tam. A teď víc. A je to plné. Zuzka si crnkla konečně. Máš zaplaceno. To je tvůj honorář. Takže výzva pro diváky, kdo přijdou do sedaček divadla Mír. Zechtat. Jestli chcete, neplatit vstup. Ne, zadarmo, když se pochčíte. Jak ti nebolí celá hlava, vole, nechce se ti kakat, tak je to nudný pořad. Díkujeme. Tak tohle bude hodně špatné. No, to vím, vole, já jsem šla do huby celé. To je fakt jako... Nadmí si to tam ze huby, ale dělej. Celé. Dělej! Tak. Já úplně ukřížej. Oh, mami! Proto jsem si to tam nerval, protože tam kost, vole.
Mě to zajelo až dolů, víš, skoro. Hned jako, že jsem to ani nestihl požvíkat. Dělal deep throat, ty vole. To není dobrý, vole, jestli jsi to nestihl požvíkat. Ti neudělá dobře. To je průser. Ty královno! No? Dej si mléko, ale... Vždy to rychle. Poválej tak ty. Poválej to na hubě a nepolikej to, jo? Prostě jak Bill Clinton s Monikou Levinskou, jenom poválet, nepolikej. Hmm. Jak to polkneš, tak to přestane činkovat. To je ale strašné, jako. Jak jste všichni v klidu, ne? No, oni se dívají, směl se nám. Sadisticky. Neřeknu ani hovno. Ale teď už tady jede. Rychlá, ty vole. Ježišmarja! On je v hajzlu. Taky. Je, to se mi líbí. Toč to. Točíš ho? To je dobré. Ostrava edition zatím, ty vole. Mirror pub. Mě bolí toto tady už. To je v pořádku, hele, jako... Není to v pořádku. V pořádku je na dovolenou třeba. Nebo vyhrát v loterii, to je v pořádku, a ne toto. Co teď prožíváš? Teď peklo. No, no. Kdybys to měl divákům... Vůbec nevím, proč mám tu ruku před hubou. Já přemýšlím. Ale myslím, že protože dýkám... Mozku umřela, ne, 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 máš... dýkám si do té ruky a vrací se mi vzduch, víš? Jo. Že to je jako double foukání. Jo, ti to přijde málo pár. Odráží od stěny a jde to rovnou zpátky. Tak to žabnej, jo. Nevím, co ti tím chci říct. Ne, pořád měj to tak. Je to taková ruka připravená na backend. Štěstí, máš super pořád. Děkuji za pozvání. Ty píčo. Jaký nejhorší dárek si kdy dostal? Něco fakt jako, že si děkuji. Ne, nevím, jestli jsem vůbec dostal nějaký blbý dárek. Jako. Mm-hmm. Čili? To jo. Pozvání do tohohle pořadu. To je píčovina, co? Nejhorší dárek, jaký jsem kdy dostal. Takhle, kdybys měl odřeknout zpětně nějaké pozvání, co jsi kdy přijal do nějaké, jakékoliv o pořadu, je něco, kam bys jako nešel už znova? Ne. Já víš co, třeba tohle, já to teď chci říct lidem, jo. Tady tohle peklo, to je jasné, že to pálí, to je jako pravda. Ale to, co tady říkám, nebo si dělám legraci z nějakých věcí, tak je to fakt jako za účelem jenom pobavit lidi, jako to spoustu věcí, které říkám s humorem, si jako reálně nemyslím. No, ale ono to je strašně důležité to jako oddělovat, protože je potom spousta lidí, kteří mi třeba píšou, že mě chtějí zabít. A já bych jim i reálně věřil podle profilových fotek. Když má někdo na Facebook jako profilovou fotku jako K4, nebo jak se to jmenuje? AK47. A pak jim napíše, zabil bych tě ty zmrde, tak bych mu i věřil, že to chce udělat. Jo, nebo tam má třeba... Jen tak jako, nebo proč ty? Proč? No, že prostě třeba dělám si legraci z něčeho, kdo si někdo si myslí. Aláha. Nedělám, řekl jsem Aláh, ale když si dělám legraci z něčeho, o čem si někdo myslí, že bych si z toho legraci dělat neměl, tak mi píše, že mi chce třeba zabít. Takže bych chtěl všem vysvětlit, že jako, pokud se vám to nelíbí, tak se na to nemusíte dívat, že? No. Takže tak, já jsem, ano. Já jsem chtěl dovysvětlit, no. Že já tě mám rád. Já tě mám taky rád. Děkuju. No. Půjdem pak do parku? Půjdem. Děkuju. Je něco úplně jako pomateného nebo něco mimo, čemu jsi věřil jako malý kluk? A teď už třeba nevěříš nebo věříš pořád? Věřil jsem třeba tomu, že když si pustím televizi a běží tam Jackie Chan a pak přepnu na jiný program a tam běží taky, že přebíhá z těch programů. Říkal jsem si, jak to dělá, takže jsem si schválně pouštěl kazetu, kterou mám nahranou a říkal jsem si, mám to nahrané, schválně si přijde vždycky do té televize, když si to chci pustit. Víš, jsem si každý den pouštěl Jackieho Chana a říkal jsem si, ty vole, ten má ale jako lítačky. Fakt, to jsem měl jako děcko. Tak. Měl jsi to dořešené, jak třeba z té kazety se dostane jako do televize? Jako no, říkal jsem si, že má strašný fofr. Jo, ale... No, že se převlíká, má, jo, že prostě to má fakt těžké. No Jackie Chan, ty vole. No. Ale zase přesně, no. OK, a ještě něco, nebo to je decit? No, ještě jsem si třeba myslel, že normální koupat se ze strejdou. Jo, už jsi přišel na to, že ne. No, že se to nedělá. No.
Přišel jsi na to sám, nebo... Strejda mi to vysvětlí. Strejda ti to vysvětlí. Že to je v pořádku, nebo že to není v pořádku? Že to není dobré. Že to není dobré. Teď Strejda, takže ty jsi to inicioval? Ne, Strejda to dělal a mně to pak došlo. Je tak, že to nemá dělat. Dobře. A kdy ti to došlo jenom? Asi v loni? Jo. Mirror Pub. Omlouvám se za ikosku, pardon všem, kteří to pohoršuje přes tu obrazovku. Ano, ale v Mirror Pubu tam to sedí. Mirror Pub. Jestli někde ikosku, tak Mirror Pubu. Můžete tady kouřit ajkos Mirror Pubu. Chceš si to dokouřit, nebo... Ne, chci to sníst a u toho budu kouřit. Hele, takhle. Záleží na tobě. No. Já mám mírné podezření podle toho, jak to vypadá, že je to buď Škorpion Moruga, nebo možná dokonce i ten, Carolina Reaper. To je nějaká, to nějaká modelka, ne? Takže jako je, tohle bude, navíc to není liofilizované asi, nebo tak decí. Mluv česky, co to je liofilizované? Jakože to není... S sušeným mrazem. A musíme to sníst celé? Ne, můžeš půlku. A ty? Já si dám to samé, co ty. Tak si dej ty a já si dám podle tebe. Jo? No to já si dám podle tebe. Srabe. Dej si ty a já si dám podle tebe. No to ne, to já si dám podle tebe. Ty jsi tady šéf. No a ty jsi host, takže ty rozhoduješ. Takže když dám celou, tak dáš teď? Já jsem šéf, když dáš celou, tak musím dát... Ale jestli dám celou, tak chci, jak máš tu tabulici být ve zlatém rámečku. No to nad všema, asi, jako. No to asi budeš a poprvé v životě bych to nedoporučoval, protože mám podezření, že to je fakt Carolina Ryb. Co to znamená, hej? To je nejvíc. To jako je... Že třeba umřu? Myslím si, že bychom mohli regulérně potom... Tak to ne, vole. Takže tak počkej, jo? Počkej. No ne, to zase ne, tak... Musím, ne, počkej, ne, kousej to. Musíme, vole... Musíme si říct, co a jednou kousneš. Jednou kousneš a končí, vole. Protože to pak... Co, už... tak můžu si kousnout do toho, nebo ne? No můžeš, ale buď půlku, nebo celou. A musíme se na tom dohodnout. Čtvrtku? No čtvrtka je málo. Můžeš, ale nedostaneš se do Síně Slávy. Tak půlku? Půlku můžeš. Prostě nevymyslel nějaký pořad o triatlonu, kde to má aspoň nějaký smysl. Nebyly tretry, jo. Nebo hod oštěpem. Železný už jako to. Ne železný, normálně z plastu. To byl humor. Já jsem pochopil, že mluví o železném, o tom oštěpaři. Jo, tak jdem. Aha. Ho. Dobře, že víkej. Nemluv. To ani dobré. Za prvé to není ani jako chuťově dobré. Není, no. A za druhé to přijíždí pomalu. Rychlík zo Žiliny, ty vole. Na druhou kolej. Express. To ne. Mamo. Hele, hlavně dobře žvíkej. Čím víc žvíkáš, tím víc to pálí teď sice. A tím méně to pak pálí, když to... Už to spolkl? Já už jsem to spolkl. Vole. Vole. Jde konec pořadu. No je, no. O tomhle už to končí. To není zdravé, ne vůbec tady tohle dělat. Co vám líbí, jo? Že tak dotrpí, jako. Ale čím, možná čím méně budeš dýchat, to bude lepší. Jo, super. Co mám dělat, vole? Ty děkou moc. Hodí do prdel. Tak jo, misi, ahoj. Hele, pí to mléko, vole. Tak já... Ale... Pomalu, vole. Počkej. Začíná mít na tvici, vole. No taky. Co je, na co čekáš? Až budeš moc mluvit, vole. Zkuš to. Dobře. Už nikdy. Už nikdy. Vidíš, mě to čeká zítra znova, vole. Fuj. Mě by zajímalo, jak se cítíš při ohništi? Cože? Slyšel jsi dobře. Ta papričkem ještě nepropádala. Jako většinou mi vedro. No. Když jsi blízko, tak to pálí. V zimě. No, když jsi blízko, tak to pálí, no. No, mě vlastně zajímalo, jestli víš, co znamená kozub. Oheň, krp. Krp. Ne, no, nebo ohniště. Tak já se ti zeptám. No? No, no, tak se mě ptejlo. Ti ukážu, jak je to parádní teď. Počkej, já teď jsem měl... Jsem s tebou strávil... Počkej, ženu přeskoč.
Jsi taky muzikant. Aha. Proč? Já? No, proč jsi muzikant? Proč jsem muzikant? No. To tam nemám. No já se tě ptám. Hele, já jsem muzikant, protože jsem nic jiného neuměl. Dobře, dál. Jaké hudební nástroje ovládáš? Ovládám klavír, ovládám kytaru, ovládám flétnu, ovládám bicí. Dobře, dál. Kdo dal jméno tvojí dceři? Já. Proč? Protože jsem chtěl. Proč nemáte kluka? No, protože jsem nechtěl. A proč se zženil? Protože jsem chtěl. A když jsem donucen. A když se budete rozvádět? Zítra. Tak, děkuju. Já nemůžu mluvit. Já vím, já taky ne. Vole, to je život. Mluv, nebo já nevím. A moje poslední hasičské dvě otázky. První, co bys vzkázal hejtrům obecně? Jako, co hejtujou, cokoliv, co kdokoliv viděl. Že je vždycky lepší, když máš nějaké trauma, tak ho řešit s psychologem a ne z jako v komentářích. A co bys naopak vzkázal lidem, kteří si jdou za svým snem? Třeba jako ty. Vydržte. Bojujte. Nestrazíte humor. Nechoďte do takovýchhle pojebaných pořadů. Jo, hezky řečeno. No, člověče, tak si tenhle pojebaný pořád absolvoval, Štěpáne. Jo, jsem rád. Hele, já ti gratuluji. Já taky ti gratuluji. Jsme to přežili normálně. Jo, na pohodu. Já bych rád řekl a zdůraznil, že takhle ostrý, si snad pamatuju, to měl jako s Markem Pavalou. To byl jeden z prvních dílů, kde měl takovouhle brutální papričku. Jakože ona každá je jiná, ale tahle byla fakt jako extrém, takže ty musíš dostat nějaký fakt jako zlatý rámeček. Měl jsi to horší než všichni ostatní. Je to mazec, děkuju všem moc. Jo, jo. My taky. Hele, dal bych ti omáčku, kterou běžně dávám. Nechci, ale taky jsme ji zapomněli v Praze. Super, takže, paráda. Takže já ti ji buď přivezu, nebo až budeš, tak mi cinkni v Praze. A už to taky nemluvím. Poslední věc. Teď máš, vzhledem k tomu, že jsi to absolvoval, si můžeš zpromovat, co uznáš za vhodné. Na co by lidi měli přijít? A můžeš mluvit hodinu. Tak určitě běžte na Šokyho a Mortyho do kina. Potom bude Zátopek, kde jsem taky hrál od Davida Ondříčka film. A potom Repuls. Takže do kina, teď hodně sledujte kino. Tak já nebudu jinak moc toho se takhle prodávat. No, jo. Tak já ti moc děkuju. A teď teda půjdeme na Patreon ještě, kde už jsme možná byli. Ano, uvidíme. Ale uvidíme, je to takový časový paradox. Každopádně moc děkuju, myslím, že tohle bude stát za to. Já děkuju. Ahoj. Ani ne, no. Bylo takové nic moc, takové bumbolambo. To bude takhle pozdě ven, jo? No možná ještě díl, no. To na podzim. Ty vole. No. To bych viděl, ani nepřijdu. Kde? A hodil. No ale měli třeba jako 1,70 m asi. Jo, já jsem si říkal, jestli někdo hodil kalhotky a přiletěl balon. Tak ne, to hodili, spadlo to na Vladu, lidi myslí, že je opona. Tam nejsou ty pauzy, abych si mohl ty papíry dělat. No právě, to jsem si taky říkal. A kvůli čemu? Já si to dělám kvůli rodině. Já si to dělám kvůli tomu, že mi tady nabídli Porsche. Já vím, že si říkal, že to je scénář, ale ta postava se jmenuje Štěpán Kozuk. A to je problém právě. Tak od té doby jsem pičo. To ještě nikdo nikdy neudělal. No a teď, protože to říkám, tak to udělej. No tak jim to neříkej. Já nechci, ale... Ale chceš. Ty chceš, ne, ty chceš. Ne, ty chceš. Ne, normálně. Ty bys chtěl mě vidět, jak hraju Masaryka. Já do to bych chtěl. No vidíš, vole, takže... Ty vole. To tam nedávej. No to tady se nestříhá už. To je v prdeli. Ty jo. No ten druhý si tě najde, vole. Macura? No. Ten prý začal stavit nějaké budky pro opuštěné ženy. Co říkáš na to, když přítel žárlí, když si ve sprše pouštím tvoje písničky? Dokážeš si představit liliputánského dirigenta. Ten nás si v něho zavazuje tkaničky. Ne, ten Mirek, on se rozcvičuje. Robin Ferro, no. Tvůj kamarád, spoluhráč nebo spoluhráč? Může být spoluhráč. Může, hrajete fotbal třeba? Ne, nikdy. Ne. No a ráno byl úplně vybledlý a takový vyschlý. Třeba jsem zjistil, že hrozně rádi lidi vidí, když třeba chtějí, aby jsi třeba hrál Hitlera nebo Babiše. Se
ptali Terezy Kostkové, koho by chtěla vidět ve Stardance, tak řekla, že tebe.